Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného, nádherného, úžasného žabáčka srdíčkového. Žabáček je tady sotva hodinku a už to tady má prozkoumaný. Nacházíme se v Matyáškově pokojíčku. Jsou tu úžasné kočičky a dneska je to o žabáčkovi. Mladý chlapeček, který pochází ze Slaného a přišel do útulku tak, že on byl nalezen plačící, zmoklý venku. No a co se stalo? Narazil na moc hodnou tetu, která mu poskytla zázemí, pomoc, zkontaktovala útulek a kocourek odešel k nám vlastně do útulečku s tím, že už má za sebou kastraci, první očkování, odčervení a my mohli hledáme nový domov v bytových podmínkách. Je to úžasný kluk, který se vůbec neschovává. Je krásný, náramný a určitě takovéhle zvířátko, úžasné, krásné a parádní, které má chuť do života, by mělo najít nový domov. Neměl by se tady dlouho v útulečku ohřívat, ale měl by určitě odejít, protože patří mezi ty šťastnější, mezi ty, kteří mají zdravíčko. Ale samozřejmě zdraví v uvozovkách je pomíjivou záležitostí, ale myslím to tak, že tady zůstávají chudáčci a to rozhodně mladý žabáček není, takže plánujeme mu najít nový domov a věříme, že by se nemusel tady dlouho zdržet, že fajnovej, mazlivej, úžasnej a tudíž, že by mohl mít štěstí na nový domůvek co nejdříve. Tak přátelé, neváhejte, máme tady parádního mazlivého kluka s úžasným kukučem, žabáčka srdíčkového, který by chtěl určitě ten nový domov najít, chtěl by bydlet, chtěl by mít páníčky. Pro sebe samozřejmě by bodl zvířecí kamarád, o tom není žádných pochyb. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase a jde vidět, že žádná začleňovačka, ani ta začleňovačka mu nedělá potíže krásnému klukovi. Pa, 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 nashledanou, ozveme se zase.